Takže čaute lidi, dneska budeme dělat prostě random video, že na něho kopu, ale není to jen tak random video, protože když on na mě kopne a dá gol, tak má 1 bod a když brankář to vychytá, tak má půl bodu, takže čili když prostě každý má 10 střel a když on třeba dá 5 střel a 5 chytnu já, tak on má vlastně 5 bodů a já bych měl 2,5 bodu, takže půjdeme na to. Je to pro něho výzva, ale nemá šanci, bráško. No on nemá šanci, kámo, tě rozdrtím. Ne, to bylo na něj. Jsem ho chtěl přelobovat. To bych počítal, ano. První bod. 1-1 a ty body se jinak by the way budou sčítat, jo? Ne, já jsem chtěla, aby se zapečilo. Je tam! Takže lidi, já vedu 4-2 němu a teďka, když fakt jako bude chytat dobře, tak to může ještě otočit, takže... A kolik máš ty body? Já? No. Já mám 4 a ty 2. OK. Tady to bylo, ne? Tady stačí chytit. Tady? Jak je tam ta díra? Ne, jsem dal takovou jako plážovou prostě. Roberto Carlos! Yes! Takže lidi, to bude všechno naše videa. Doufám, že se vám líbilo a zároveň se těším na odvetu. Vyhrál jsem! Zítra vyjde video, tak se dívejte, jak ho rozsekám. Odveta, normálně ho rozsekám totálně na Maděru zatím čus. Tak určitě.